Je tady poslední zápas druhého hracího dne Vítkovice Golden Tour 2013. No a v něm nastoupí odboráři OS-kovo proti Fačru Ostrava, to znamená proti rozhodčím. Sestava OS-kovo je klasická a velmi známá. 1 Marek Vozňák, 3 Karel Kulčar mladší, 4 Martin Tešnár, 6 David Volný, 7 Roman Redzina, 8 Michal Kulčár, 9 Petr Redzina, 11 Karel Kulčár starší, se 13 Ondřej Tešnár a 14 Tomáš Kubica, trenér klasický Karel Kulčár starší. A já si myslím, že i dlouho bude, protože zatímco kluci tady předvádějí na Goldenu, to je opravdu paráda. V tuto chvíli už však předáváme slovo opět do Havířova na halu Žákovská. Dobrý den u třetího a závěrečného utkání druhého hracího dne Vítkovice Golden Tour mezi OS-kovo a Fačrem Ostrava. Minulý zápas odboráři zvládli výhrou se Stamonkem 1-7. Toto už je jejich poslední utkání dnešního dne a dokonce hrajou i druhý zápas po sobě, tak jako prvního kola, kdy hráli 2 zápasy po sobě. Fačer Ostrava má na sobě rozlišováky, jelikož mají stejnou barvu dresu jako odboráři. David Volný u míče. Stále David Volný. A to byl faul. Bude se zahrávat přímý volný kop proti bráně rozhodčím. Roman Redzina, tam je David Volný a je to 1-0 pro odboráře. Parádní akce a na jejím konci i nádherný gól. Houkačka není slyšet pořádně. Branku týmu ZOOS Kovo vstřelil hráč číslo 6 David Volný z utkání ZOOS Kovo. Vidíte, že se probudil i fanklub odborářů Alenka Villertová a taky i Roman Redzina, který dával na 2-0. Výborně. Po krásném průniku z půlky hřiště. Tak ve třetí minutě, vlastně ve druhé minutě, odboráři vedou už 2-0. Zatím se to jeví jako snadné utkání. Tak je to na dobré cestě. Obrana odborářů vytvořila takový obranný val, neboli nějakou stěnu. Doslova čínská zeď před Markem Vozňákem. Ondřej Tešnár neměl komu, tak raději volil střelu a vybojoval tím autové hazování. Branku týmu ZOOS Kovo vstřelil hráč číslo 7 Roman Redzina stav utkání ZOOS Kovo Fačer Ostrava 2-0. Martin Tešnár u balónu. Karel Kulčár na Ondřeje Tešnára. Karel Kulčár, škoda, ale nevadí. Podívejte se, jak se rychle vrací. Před chvílí byl ještě před brankou, to byl nádherný sprint Karla Kulčara, mladšího. Skvělé, Martin Tešnár. Stále Martin Tešnár a je to out. Ale podívejte se, prakticky z ničeho, kde se probojoval. Krásně. Tak tomu se říká akce Jána Brachu, brácha na mě. Martin Tešnár nejdříve přihrál Ondřeji Tešnarovi, který mu vrátil zpátky střílenou přihrávku.
a ta se odrazila tak pro Fatcher nešťastně, že stál Martin Tešnár na pravém místě, no a skórovat už pro něho nebylo těžké. Odboráři vedou 3-0. Teďkom pochválme brankáře Fatcheru, že se hodil do té střely Davida Volného. Petr Redzina. Roman Redzina, tu byla zkušená přidávka. Vstřelil hráč číslo 4 Martin Tešnár, stav utkání ZOS Kovo, Fatcher Ostrava. Roman Redzina. Pěkně, pěkně. Dobře to udělal David Volný, Petr Redzina na Davida Volného. A je to 4-0. Opět podívejte se. Petr Redzina mohl sám zakončit, ale přihrál kamarádsky a velmi sympaticky Davidu Volnému. Má velké A je to rázem 4-0. Branku týmu ZOS Kovo, vstřelil Dobře, dobře, Marku. Výborně, Marku. To byl rutinní zákrok pro Marka Vozňáka do prostřed branky. Roman Redzina zahrává out na Míšu Kulčara. Petr Redzina. Ten disponuje velice silnou fyzičkou. David Volný na Petra Redzinu, škoda! To byla opět krásná akce. Tahle ta první čtyřka předvádí opravdu parádní fotbal. Hrají. To platí o druhé čtvrtce, která zase výborně brání a i ona dokáže dát pěkný gol. Tohle je snadná práce pro Marka Vozňáka. Roman Redzina u balónu. Pěkně. Roman Redzina stále. A to už bylo dlouhé na Peťu Redzinu. A fanoušci Kova se probudili po dlouhé době, kde je slyšet prakticky skoro pořád. Martin Tešnár, Ondřej Tešnár. A to už se nedostalo k Karlu Kulčarovi, škoda. Aut pro odboráře. Kubica. Kubica, Vozňák. Tomáš Kubica taky hodně vyrostl na Goldenu. Při tom prvním ročníku, když se kluci sehrávali, někdy se na to nedalo koukat, ale teď nemyslím Tomáše Kubicu, ale myslím celý tým. Máme mi? A je vidět za ty 2 roky, jak udělali obrovský kus práce a za to můžou vděčit i Karlu Kulčarovi. Hodně dělá i sehrávání na trénincích. Tam špatně ten udal. Potom je z toho taková krása, na kterou je radost se dívat. To musel zahrát Marek Vozňák a krásná rozhrávka na Martina Tešnara. Škoda jen, že nebyl trošičku důraznější, ale to v tuto chvíli absolutně nevadí. To je v klidu. Roman Redzina. Stále Roman Redzina, podívejte se, jak to zatáhnul a přihrává svému bratrovi Petrovi Redzinovi, který dává na 5-0 prakticky minutu před koncem prvního poločasu. Tak zápas se nám mění v exibici. Přitom Fatcher není špatný soupeř. Petr Redzina na Davida Volného.
To byl faul. David Volný se také omlouvá sportovně. Běží nám poslední vteřiny prvního poločasu. Redzina na Romana Redzinu, Roman Redzina rychle na Michala Kulčára. Michal Kulčár na Davida Volného, David Volný a je to 6-0! Výborně, chlapi! Na tohle se nedá nic říct, jenom zatleskat. První půle nám tedy končí výsledkem 6-0. Začal nám právě druhý poločas. Pozor. Fantastický zákrok Marka Vozňáka, který vyškrábnul střelu k tyči. Z rohového kopu nic nebylo, Roman Redzina. A je to rohový kop. David Volný a pozor, pozor. Podle toho řevu soudím vytočené koleno, viděli jste, že i Petr Redzina se chytal za hlavu. To je nepříjemné, takhle přesně křičel na tréninku i Karel Kulčár mladší. Vím, že tenkrát neodešel po svých, jako tento hráč v rozhodčích. Tak to doufejme nebude nic vážného. A mohli jste vidět, teď u míče byl Karel Kulčár starší, takže i on si dovolil v posledním utkání nastoupit na hřiště. Pozor! Jakoby nepřáli tu nulu Marku Vozňákovi jeho spoluhráči, ale je to dobré zatím. Pozor! Ondřej Tešnár, Karel Kulčár starší, tam bojovalo balón, ale nedostal se k ničemu. Rozhrávka od branky. Tak ne, nakonec to bude rohový kop. No, wow. To je dobré. Ale vidíte, že teďko má OS-kovo takovou dvouminutovou pauzičku. Pozor! Martin Tešnár napravil tu svoji chybu. To už neprošlo Tomáše Kubicu. Ondřej Tešnár byl faulovaný. Teďkom právě jsem chtěl říct, že tu je takové dvouminutové hluché místečko, kdy převládají hlavně hráči Fatschru. Zahrávat bude Tomáš Kubica. Tak ne, nakonec Martin Tešnár zkoušel. To je dobré, škoda. A teď pozor, ani Karel Kulčár starší nedokázal zabránit té situaci, která vyústila. Pozor! Pačil teďkom nebezpečně před Vozňákem, fantastický Marek Vozňák, který se teď právem zlobí na své spoluhráče, aby se už konečně zpamatovali. Pozor! A ještě z druhé vlny! Dovolím si tvrdit, že to bude rohový kop. Zdá se mi, že Vozňák konečky prstů tečoval ten balón. Já si spíš myslím, že Marek Vozňák zdržuje vteřinky, trošičku na uklidnění hry a sportovně vrací na rohový kop. To byla taková sporná situace. Ale ten zákrok byl excelentní. David Volný teďkom sám ve sprintu. To jsou věci. 7-0.
Tento borec se dostal do té šance opravdu famózně. Já si dovolím tvrdit, že v tuto chvíli, no ne v tuto chvíli, už poločase, ale kdyby padl nějaký gól, tak by to možná ještě nějaké drama bylo jako z pohledu Fatcheru, ale já myslím, že už je po zápase. Branku týmu ZOS Kovo střelil hráč číslo 6 David Volný. Ale Petr Redzina, David Volný. Petr Redzina. Petr Redzina je takový tanečník fotbalový, ale někdy to s těma kličkama přehání, ovšem teďkom je to zatím dobré. Petr Redzina. Roman Redzina, gól! Je to boj o zlatou kopačku mezi Romanem Redzinou a Davidem Volným z týmu OS Kovo, protože tohle jsou zatím dva nejlepší střelci. A rázem je to 8-0. Do konce zápasu nám zbývá něco málo kolem 4 minut. Pozor. Výborně Míša Kulčar. Takových se tam vleze. Petr Redzina. Kulčar přidal Davidu Volnému. Petr Redzina. Roman Redzina. David Volný. Škoda. To byla krásná akce. Pozor. Ej, rohový kop. Skvěle Míša Kulčar. Martin Tešnár. Tomáš Kubica, Ondřej Tešnár, tak to byla pěkná branka. To byla nádherná branka. Jestli v šibenici byly pavučiny, tak byly právě vymeteny. Uklízečka Ondřej Tešnár to trefil opravdu parádně. Karel Kulčár teďko nestal dobře, ale Vozňák naštěstí vykryl tu střelu, která byla velmi nepříjemná. Pozor! Je to v pořádku. Martin Tešnár. Ondřej Tešnár, nevadí. Skvěle Ondřej Tešnár. Opět šéf čínské zdí Ondřej Tešnár, ale pozor, tam byla chybička. Teďkom Tomáše Kubici, kterou musel zachránit Martin Tešnár. Karel Kulčár na Ondřej Tešnara, nevadí, ale to je paráda. Ondřej Tešnár. Tomáš Kubica. Ondřej Tešnár. A opět převládá parádní mezihra. Martin Tešnár. Karel Kulčár, škoda. Pozor. Opětovně sám, ale Vozňák chytá famózně v tomhle utkání.
Roman Redzina. Karel Kulčár. Ani jsem nedýchal při té akci Martina Tešnara při krásné přirávce Davida Volného. 10-0. Tak v letošním ročníku nejvyšší porážka Golden Tour Ostrava. No a je po zápase. Utkání nám končí. Já se s vámi loučím a při třetím kole, kdy opravdu půjde o všechno. Zatím to byla taková, dá se říct, rutinní práce, ale teďkom teprve přijdou jak bych to řekl, teďkom přijdou zápasy opravdu gigantů, kdy se proti sobě utkají týmy Power Engineering a odborářů. A tam se bude lámat nejvíc chleba, kdo z nich získá titul ostravské části. Teď už jenom přicházejí na řadu pocení. Tohle je zatím král po 2 kolech ostravské Golden Tour. Já se s vámi loučím a u třetího kola tedy nashledanou. No tak, dělo, nespěchej. Ale to není jen takhle nějaká kamera, že? To je Sony To je Sony kamera. kamera.